V zákoně můžeme najít ustanovení upravující dočasné přidělení zaměstnanců. Co to v praxi znamená a je v praxi tento institut hojně využíván, Ireno? Jedná se o situaci, kdy zaměstnavatel takzvaně zapůjčí své zaměstnance k jinému zaměstnavateli. To znamená, že zaměstnanec vykonává práci pro úplně jiný subjekt než jeho původní zaměstnavatel. Jedná se tedy o takzvané zapůjčení zaměstnanců v případě, kdy třeba současný zaměstnavatel má nějaké výpadky v práci nebo má méně práce pro dané zaměstnance, ale nechce s nimi pracovní poměr rozvázat například z organizačních důvodů. Toto dočasné přidělení v praxi nebývá moc často využíváno. Musí zaměstnavatelé pamatovat zejména na jednu věc, a to je, že nesmí obdržet úplatu za takové dočasné přidělení. Respektive mohou se domluvit na tom, že tomu zaměstnavateli budou hrazeny náklady spojené s tímto dočasným přidělením, ale nesmí na tom vydělávat, protože takový systém je pak vyhrazen agenturám práce.